Před začátkem videa si zkontrolujte, že máte odběr na této kanále, protože 95% lidí, co koukají na moje videa, nemají odběr. Nic vám to neuškodí a mě to jenom podpoří. Díky. A užijte si video. Fuj, dobrý. To byl jenom sen. Musím to říct fakt svému. Haló? Jo, už to. Co je? Hej, stále, musím ti něco říct. Však je, kolik je vůbec? Však je, kámo, však je 7. No, to nevadí, ale já si musím strašně něco říct, pojď. Já mám nohy. Jo. No, co potřebuješ tak důležitýho? Pojď si tady sednout. No prostě, říkej. my dva, to byl sen, jo, my dva, tak jsme byli v nějaký nemocnici a šli jsme někam hluboko a ty jsi šel někam pryč, nebo co? Jsi prostě někam zdrhnul, já jsem někam šel na záchody, nebo prostě jsem někam šel. No a tam bylo něco bílého a ono to se mnou běželo a pak mě to jako zabilo, ale aspoň, že to byl jenom sen. No to teda, že to byl sen. Takže ty jsi byl, jak jsem to správně pochopil, byl v nějaké nemocnici a to jsem tam i já. Jo. A někdo nás zabil. No, jako ne nás, ale mě, já nevím, ty jsi někam zdrhnul. Aha. Hele, tak já mám strašný hlad. Tak Já taky no. budeme se najíst, nebo jako ne najíst, ale prostě si něco budeme koupit na benzínku, tak jdem. Jo, tak pojď. Jsem se ani nevšiml, že tady je lavička. Jak no. Jo, tak jdem. Jo, tady to už je. Ok, tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ok. Tak, co tady máme? Hele, tady máme kolu, Sprite. Já bych si dal něco sladkého. Nevím co. Dáme si, hele, ježiši. Tady nemají nic sladkého, tady mají jenom brambůrky. Já nemám chuť docela na brambůrky. Co tady je? Ty vole, já se nějak nevejdu, co to je za místo? Potřebuji pasty, jo, tady jsou pasty. Skittlesku. Ok, nějaký bramborky tady. Musí. Třeba, no skittlesky. Ty, kde mají toaleťáky? Kolu. Ok. Jo, tady. No, takže tady jedny skittlesky a jednu kolu. Jo, dobře, tak to bude 35 korun. Děkuju. Jo, nashledanou. Ok, tak teda strašně tu snickersku. Tak nashledanou. Oh. Tak co, ty si kupuješ? Jo, ještě si dám tu snickersku, protože tam ji nemají ve mně. Tak, dobrý. OK. Co si dám nějaký pití tady? Hej, tady bych si sednul. Jo, tady bych si to sednul. To bylo docela dobrý. Tak, jdeme. Jo. OK. Tak jdeme. Hele. Fuj. To je za barák. Jo, no. To je divný barák. Radši No to je jedno, jdeme k tobě. Jo, tak jo. Jsem si udělal jako novou televizi. A ty lavičky jsou docela dobrý. Jo, jako... Docela pohodlný. Jo. A nejsou takový jako, že se hnedka zloměj. Co no, někdy bychom si se mohli jít sednout a popovídat si. Jo, hele, já jsem si koupil nový PlayStation 4.
OK. a novou A televizi. jo. Když mám tady PlayStationa. Ty ovladače. Tak. Je. Hej, tak jdeme to vyzkoušet, ne? Tak si mám ovladač. Takže jsme se ho vzali. Jo. OK, tak pojď. Tak pojď. Tak jo. Tak. Tak já si mi dám kámo. knockout. Nejdu hrát s tebou, Nevadí. ty to umíš. Tady se tady. Jako šel bych se třeba, já nevím. Co budeme dělat, co docela nudím. Jako jo, no, abych se šel někam projít, někam třeba do lesa. Jako jo, no. Počkej, jo, jako mohli bychom se někam třeba projít, třeba do nějakého lesa. OK, tak já tě asi budu doprovodit. OK, tak pojď. Zdrej! Sakra, A nebože, co to je? to je ten, to je ten, co byl v tom snu. To je on, to je přesně ono. To je on? Jo, to je to, co jsem měl v tom snu mojím. Pane bože, dělej, honem rychle. Sakra, tady jde o to, dělej už. Ne. Cože to? Ne. Ne, sakra. To bylo. Co teď? Fuj, já nevím, co uděláme. Vem si zbraň. Jo, OK, už mám zbraň. A tady máš nějaký klíč? Jo, to mám od domova. OK, tak zkusíme ho nějak jako... Nevím, něco mu OK. udělat. Snad ho... Oj, kámo, on tady není. On tady není? Ukaž. Ne, on tady není. A jo, sakra, tak kde je? Pojď, třeba se podívat někde tady Nevím. poblíž. Třeba jo. OK. Ale já to zkusím tady nějak přeskočit. Wow, pomoc! Co? Kde seš? Ach, to... moje To nohy. přeskočil, jo? Já to taky zkusím. No jo. Dobrý. Hele, to je nějaký žebřík. Musíme jít nahoru. A hele, tady jsou nějaké dveře, zkus otevřít. Jo. Hej, tady jsme To je, to třeba jsou nějaký schovat. kamery. Hej, jo, tady bychom se někdy mohli schovat, třeba kdyby to šel. Tady jdu radši to. Hele, jdeme se podívat, pojď. To okno. Jsi se podívat zase tam, pojď. Já to přeskočím tudy. No. Já si dojdu jenom tam vyčurat, OK? Jo. Jako to. U mýho bara. Tak jo. Fuj, Tru, tru, se tady tru, podívám. tru, tru. Tady podívám. Co tady ještě je? Dobrý. Co to je? Co, ty jsi? Co je? Co to je? Kdo to je? Tady je nějaký kluk. Čau. Ahoj. Ahoj. To jsi tady? No, protože mě pro nás sleduje jaká bílá věc. Co úplně klepeš, úplně se ti klepou ty nohy. Tak já nevím, tak běž třeba z domu, ne? Za rodičema. No víš, ta bílá věc mi sežrala rodiče. Fú. Tak to je špatný. Jo, ale... Co to bylo? On zmizel, viděl jsi to? Jo. Hej, koukej, co tady je? Co to je, kamo? Co to je za věci? Hej, mám tady nějaký oběšený nějaký. Já nevím. Nebože, tady jsou nějaký nohy. Jo, fuj, nematěl. Co je tady? Ty to asi to je... Fuj, to je špálený. Kamo, tam na stromě, co to je? Kde? Tam? Kde? Já to nevidím. Jo, tady, Nahoře. A jo, hej.
Radši bychom měli utíct. Hej, tak pojď radši třeba prorozhlídnout, jo. Jako jo, no, co když tady ještě něco bude? Jo, no. Hm. Ale, já nevím, Jako já nic nevidím. já taky ne. Ale tak, mohli bychom, Jakože- já nevím. Podle mě se nám to jenom zdálo a ten kluk, já nevím, podle mě si dělal Jako jenom podle mě jo, no. podle mě si dělal srandu, protože dneska je, jakože, no, podle mě si dělal jenom srandu z nás, že jsme jako, Jo, no. jdem. Tady je můj barák. Co to bylo za zvuk? Já nevím. To bylo z toho lesa. Radši si tam Koukej, tady. nevypadnout. Kde seš? Jde odsek to bylo. Počkej, pojď sem. Tady sám to myslí. Kde? Tě nevidím. Tady, počkej, tady, koukej. Tady. Čau, tady. Hej jo, to byl někdy odsáď, jako. Jako jo, no, ale já nic nevidíš to? nevidím. Kde? Tady. A jo, Ale počkej. Pozor, tam je on. On zase zmizel. Počkej, to je ten kluk. Jo, on Jo. hoří. sakra. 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 On taky to? zmizel. Heru To domů. je? Hej, pojď domů radši. Taky. Fuj. Dělej honem. Jdeme domů. On jde, drej. Kde? Jde za náma. Otevři to. Zamknu. Co budeme To dělat? bylo. Co budeme dělat, sakra? Já jsem si myslel, že to To, byl jenom to sen. byl on z toho tvýho snu? Jo, to byl zase on. Komu? A já nevím. Teď? Nesmíme se rozdělovat, musíme být vždycky spolu. Jo no. Hele, tak asi bychom to mohli vymyslet tak, že já budu spát na gauči a ty v pokoji? Jako radši bych spal na této gauči. Tak jo. Ale tak zítra, jo. OK, tak čau. Tak čau. Dobrou noc. Dobrou noc.